Ahoj všem, rád vás tady zase vítám na mém kanále. Dneska se podíváme na jedno citlivé, choulostivé téma. Vy mě určitě znáte jako propagátora terapie, psychologie, dělám rád osvětu, zpřístupňuji lidem veřejnosti nějaká i těžší témata. A dneska bych se podíval na takovou spíš odvrácenou, těžkou stranu té psychoterapie, vlastně se podíval na jedno riziko, které v psychoterapii je. Myslím si, že většina lidí, co se teď dívá na toto video, si uvědomuje, že psychoterapie je velmi náročná disciplína. Že to není jenom o znalostech a dovednostech a zkušenostech, ale že to je i o nějaké osobní zralosti a taky morálce a zodpovědnosti toho člověka, který chce pomáhat lidem. Ale já bych neřekl, že jenom psychoterapie je náročná disciplína. Já bych řekl, že kdokoliv, kdo chce pracovat s lidskou psychikou a pomáhat tím lidem, tak se vlastně vystavuje velmi těžké práci. A myslím si, že ne všichni lidi, co se vrhají do tohohle oboru, a nemusí to nazývat přímo psychoterapii, můžou to nazývat nějakým jiným způsobem, ale jde jim o to pomáhat lidské psychice druhých, takže si neuvědomují, co všechno vlastně ta práce obnáší. I když chce s tím člověkem pracovat nějakým způsobem, tak za ním může přijít člověk, který je vlastně traumatizovaný nebo zranitelný nebo v té chvíli nějak oslabený a ani o tom neví. A najednou se může stát, že proti tomu člověku, který chce tomu druhému pomoci, bude sedět někdo s problémem nebo s tématem, na které nebude stačit. Teď je otázka, jestli si to přizná nebo nepřizná, ale tady je vlastně ten problém. A teď mluvím k potenciálním klientům nebo pacientům nebo těm, co vyhledávají vlastně pomoc. Člověk si může říct, no tak někoho vyhledám, vždyť to je jedno, za kým půjdu, nemám co ztratit, no tak při nejhorším tam půjdu a ten člověk mě nepomůže. Ale ona to není tak úplně pravda. Ta špatná terapie nebo to špatné sezení, ať už je nazývaný jakkoliv, tak nejenže nepomůže, ale může taky ublížit, uškodit, může retraumatizovat. A to je to moje sdělení, to je to, co jsem chtěl říct. A vést vás ke zvýšené pozornosti. Ale vezmu to trochu odjinud. Vezmu to od svého terapeutického výcviku, který se jmenuje Gestalt studie. A to teď není to důležitý, protože většina psychoterapeutických výcviků má podobnou strukturu, podobný koncept a vede ke stejnému cíli, tedy vzdělat toho psychoterapeuta. Teď to neříkám proto, že bych se chtěl nějak chvástat nebo vás oslnit, ale abyste vlastně viděli, co všechno to psychoterapeutické vzdělávání obsahuje. Takže můj psychoterapeutický výcvik trvá 7 let, teď jsem na jeho konci, už za 2 měsíce asi ho budu končit. Během těch 7 let já jsem měl 200 hodin sebezkušenosti, což vypadá tak, že jsme s kolegy vlastně měli skupinovou terapii a my jsme byli těmi klienty. My jsme tam přinášeli naše vlastní témata a zažívali jsme si tu terapii na sobě, teda sebezkušenost s tou terapií vlastně. Dalších 600 hodin byla výuka teorie a nácvik dovedností. Tedy nejen, že jsme poslouchali všechny ty teoretické koncepty, ale především jsme 3 roky v kuse cvičili ty dovednosti. Jeden z nás byl klient, druhý terapeut, třetí pozorovatel, někdy nás tam bylo víc. A drillovali jsme, trénovali jsme dovednosti toho terapeuta a získávali jsme neustále zpětnou vazbu. Tohle v tenhle moment bych si rozmyslel, máš tam i jiný cesty, jak to dělat. Tohle v tenhle moment bylo dobrý. To není všechno, protože ještě tam pak bylo 140 hodin supervize. To znamená, že my už jsme netrénovali, ale trénovali jsme vlastně jiným způsobem, protože jsme přinášeli naše vlastní případy. A ve skupině a se supervizorem jsme to všechno vlastně rozebírali, reflektovali, získávali jsme znova zpětnou vazbu, už ne na to, co děláme tady a teď, ale na to, co jsme dělali s tím klientem. Velmi důležitá součást toho učení. Dohromady to bylo 940 hodin výuky, velmi poctivé výuky. A po těch 7 letech já si nepřipadám, že vím všechno, že jsem schopný čelit úplně všemu. Já vlastně končím s pokorou, já furt mám na čem pracovat. Tady jsme u jednoho faktoru, u kterého bych chtěl, abyste si na něj dávali dobrý pozor. Abyste u toho člověka, za kterým jdete, ať už se nazývá psychoterapeut, anebo se nazývá coach, nebo nějaký jiný poradce, nebo konzultant, tak abyste se podívali, jaké má vzdělávání. Abyste se klidně podívali i na stránky toho výcviku, toho
kurzu, abyste se podívali, kolik je to hodin, kdo to vlastně učí, jestli jsou tam nějaké recenze. Protože mám tu zkušenost a vím i od dalších odborníků nebo vlastně klientů, že jsou lidi, kteří se snaží pomáhat, možná se snaží spíš vydělat, to je otázka, ale kteří nabízejí tu pomoc, ať už to nazývají třeba osobní rozvoj, nebo coaching, nebo poradenství, tak to nabízejí po absolvování třeba velmi krátkého kurzu. Mám tu zkušenost, že někdy ty kurzy trvají jenom pár víkendů, že tam třeba není ani supervize, že tam není sebezkušenost. To všechno jsou vlastně důležité věci pro to, aby člověk mohl pomáhat druhým lidem. Protože, jak jsem říkal, nikdy neví, co se na něho všechno vlastně vyvalí. A to není jako úkol toho klienta si hlídat, s čím tam jde. To by měla být zodpovědnost toho psychoterapeuta nebo té pomáhající profese, aby si s tím dokázal poradit. A nemá to být vlastně nějaký chytračení moje. Jo? Je to moje žitá zkušenost, že třeba 50-hodinový kurz nebo 100-hodinový kurz nemůže obsáhnout všechny ty dovednosti, tu zkušenost toho, aby člověk pak fakt jako čelil těm těžkým věcem. Já jsem v poslední době narazil i na spoustu zajímavých článků k tomuto tématu. Dávám je do popisku, určitě si je rozklikněte, jestli o to máte zájem, nebo jestli zrovna hledáte psychoterapeutickou pomoc. A z toho jednoho článku od kolegyně Novákové bych i citoval takovou pasáž, protože ta mě teda přijde velmi výstižná. Když člověk přijde za terapeutem nebo za nějakým člověkem, který se nazývá odborníkem, tak ho považuje za experta a vlastně se mu tak jako odevzdává. Jo? Fakt se mu někdy tak svěřuje do rukou, čímž ten terapeut nebo ten pomáhající člověk, když to tak zobecním, získává obrovskou moc. A je vlastně na něm, co s tou mocí udělá. A vyžaduje to velký nárok, nejen na ty znalosti, ale taky, jak už jsem řekl, na nějakou osobnostní zralost, na morální kredit, na zodpovědnost toho terapeuta nebo odborníka, aby s tou mocí dobře naložil, aby s ní naložil tak, že tomu člověku pomůže a ne, že tu svou moc zneužije. Jsou to odstrašující případy, které se občas objeví v médiích, ale někdy se ani neobjeví v médiích a já to třeba jenom slyším od klientů, že mají tu zkušenost, nebo to slyším od kolegů. Jsou takový dva hlavní způsoby, jak se ta moc, kterou terapeut má, může zneužít jinak, než využít k léčbě toho člověka. Ten první způsob je, a fakt se to děje, když člověk přijde a je zoufalý, oslabený, nějak zranitelný, že vlastně to zneužití je skrze finance. Jsou pomáhající odborníci, kteří opravdu pak začnou toho klienta okrádat. Vynucují si, aby si kupovali jejich produkty, vynucují si, aby si kupoval další a další kurzy od něj, což je vlastně velmi neetický. Ten druhý způsob je, že tu zranitelnost nezneužije ten pomáhající odborník, tak, že ho oškube v uvozovkách, ale že ho nějak využije pro svoji potřebu. A ten nejotřesnější způsob, který se pak někdy třeba i objeví v médiích, je, že ho využije pro svou sexuální potřebu. Ale jak to poznat dopředu, aby se to nestalo, jak se tomu vyvarovat co nejdřív? To je ta otázka. Pokusím se na ně odpovědět. První krok teda je si udělat fakt důkladnou rešerši. Myslím, že to za to stojí. Jo? Investovat ten čas do toho si o tom člověku něco zjistit. Takže dejme tomu, že to všechno při té rešerši vypadá dobře, ale tím to úplně nekončí, protože i ten nejzkušenější, nejvyhlasnější terapeut se může dopustit chyb. A nebo se může stát, že toho klienta nějakým způsobem zneužije. Takže pojďme tu pozornost posunout i do fáze, kdy už ta terapie probíhá. A nějaké tipy, jak sledovat vlastně tu etiku a tu morálku toho terapeuta, tak je v těch článcích, které přikládám níže, ale některé z nich zmíním. Jedná se především o to, jestli ten terapeut dodržuje mlčenlivost, jestli si udržuje nějaký profesní odstup, protože terapeut nebo ten pomáhající člověk je furt jako v té své roli a není to kamarád. Neměli byste se vídat jako jiným způsobem někde v soukromí. Mělo by to být fakt oddělený od toho soukromého života. Neměli byste pro terapeuta dělat nějaký jiný služby, jo, nějakým způsobem nějak v jeho životě pomáhat. To všechno jsou nějaké indicie, které jako zvyšují tu ostražitost a pozornost a říci, hej, tady se děje něco, co se nemá dít. Stejně tak se terapeut nesvěřuje se svými osobními věcmi nebo se svým životem, pokud to neuvede tak, že to má nějakým způsobem pomoct tomu klientovi.
Takže jestli se vám stane, že vám ten terapeut nebo ten odborník, expert, konzultant, coach začne říkat hodně o sobě a vy si říkáte, počkat, pomáhá to teď jemu, že se mi svěřuje nebo to má pomoct mně, tak to je ten vykřičník. Jo, tohle se nemá dít. Další věc, co můžete mít tak jako na paměti je, nebo zvýšit svoji pozornost, když máte pocit, že ten člověk naproti vám se chová jako polobůh. Jo? Všechno ví, všechno zná. Myslím si, že k té terapeutické nebo k té pomáhající roli patří velká pokora. Ta pokora před tím, že já vlastně nevím, jak to ten člověk v tom životě má, ale můžu mít nějaký nápady, nějaké hypotézy, můžu si to ověřovat, můžu se s ním o tom bavit, ale rozhodně to není tak, že já diktuju a jako radím úplně, jako že já vím, jak to přece má, takhle to máte mít a takhle to máte udělat. Tak to je pro mě taky něco, co rozsvítí tu kontrolku. Ale hlavně bych vás chtěl pozvat k tomu, abyste dali na svůj pocit. Pokud na tom sezení, ať už je to terapie nebo něco jiného, dostanete nějaký divný pocit. Ani ho neumíte třeba pojmenovat, jo? Ani nevíte, o co přesně jde, ale máte pocit, že se děje něco, co se nemá dít, tak ten pocit dál sledujte a věnujte se mu. Zkuste ho trošku prozkoumat, ať už s tím terapeutem, anebo když to už je nějak narušený bezpečí, tak s někým jiným. Existují online poradny, existují krizové linky, existují instituce, kam věřím, že se dá napsat s tímto dotazem, klidně anonymně. Stalo se nám na terapii toto. Mám z toho divný pocit. Je to obvyklý? Je to normální? Má se to dít na terapii? Opravdu vás chci pozvat k tomu, abyste vložili velkou důvěru do toho, když se vám něco na té terapii nebude zdát. Neberte to tak, že ten terapeut přece vždycky ví, co dělá, že je Bůh, že on se nemůže zmýlit. Může se zmýlit a může vás taky využívat. Takže sledujte to a dávejte na to pozor. Já velmi věřím tomu, že všechno, o čem jsem dneska mluvil, tak jsou výjimky. A říkám to taky proto, že mám spoustu úžasných kolegů a vím, jak pracují a vím, kolika lidem už pomohli. Takže to není o tom vás vystrašit nebo odradit. To dělám furt to opačný, že vlastně vás chci pozvat do té terapie, zpřístupnit terapii, mluvit o tom, co všechno terapie obnáší, ale vlastně to taky znamená mluvit i o těch rizicích. A doufám, že jsem ty hlavní pojmenoval. Jak jsem říkal, máte ještě tady v popisku články, které vám v tom rozšíření pozornosti a vědomí ohledně těchto věcí, tak vám doufám pomohou. A držím palce. Kdo cítíte, že potřebujete pomoc, tak si za ní běžte. Akorát vězte i o těchto věcech. Zase někdy se uvidíme. Ahoj.